Ty to je Ty vole, to smrdí, vole. Jo, to už někdo jed, vole. Chytneš to do kleště a vydáš to žitří. Posledná bouda, vole. Počkej. A nevím, proč je posledná bouda. Krávo, to je Máš si tomu lovit, ty vole. Ty ho úplně dojebeš. To jsem si jako mi dodržel. Víš, jak to jak paňák. Hele, tam je voda, to je jak paňák, vole, počkej. Já jsem zapomněl natáčet. On je horký jako prase. To nevysávám. To hovno. Vody To je hovno, vole. tak je to zelený. To nedáš Tak kdyby to někdo vysral, no. To Smrdí jako Tak to dělej. Teď to mám jako Já si ho vedu držený, když si ho vedu držený, vole. Kde to má držku a kde to má prdel, abych nežal prdel napřed, vole. Čum, To smrdí jak prdel, vole. tak kde to má střevo, čum. Ukáž, počkej, vole. Já nevím, vole. Už máme, jak jsem dal. Hoď to tam, vole. Co dej? Hoď to tam. Ne. Dělej. Chutná tak kuřecí, ty. Ne, to chutná jako žužu. Dá natáčet. Já si dám, Pojďme to. já si dám. Vidí ho vysoké si ulitky pěkně. No to není špatný, že je nasolený, ale. Jo, není špatný. Proto hraně smrdí. Ne, je to dobrý, ale. Já budu žrát šleky, Já protože jsem, no. si rád musím, už to jde. Už někdo se nespustí nikdy, Já se dám. Vem si to. Počkej, co je v tom, je to, co je už tak opravdu. To vypadá, vole, jak O to vypadá Jak žele, ty vole. To vypadá jak muzik, vole. Ne, je to dobrý, ale. Já to mám smrdí jak prdel, vole. jak boláno, a je to dobrý, ale. Že to chutná jak žužu. Že to chutná jako žužu. Tak je včo. Ale není vodný, Není to špatný, já bych to žral furt. Měli jít no, teda ještě. To je humus, vole. Není to špatný. Ono to nedrží v těch koš. Si ti klepe rukou. Tak to do sebe hodí jako paňáka. A teď uděláš, teď to děláš. Nenechala si tam ještě něco? Jsem ještě nechala kus, ne? Tam máš ještě zadek, ne? Kde mě blbě. Ty jsi mu tam nechala zadek, bylo v tom ještě. Nic tak něco nechal asi. To spíš tady Jo, už to leze, vole. my tady něco necháme spíš za chvíli. Ten má péro, ten hrozný. Jaký má péro, Dáš si ho? Ty máš člověk je slizu. ten uhodený. Jak mi řekni, co na tenhle stojí 120 korun. Nenažereš se toho, je to hnusný jako prdel. šibol tam. Možná je to... Všude je sliz. Je to dobrý, ale. A není to špatný. První dojmy. Ne, není to špatný, ale je to dobrý, mě to chutná. No, pár to není, no. Já bych sežral klidně i 20 šleků. Je to špatný. Ale... Když si představíš to péro toho šneka, jak to tam do tebe leze. No, ne, nic myslím, jak si plazí, vole. Jděte do prdele. Martine, ty taky. Ne, je to fakt dobrý, ale. Je to polknout. Je, no, Ne, není. Fakt je to dobrý, ale. No jo, ale když si představit, jak to leze, vole. Nesmíš si přecházet na šnek. No, právě, no. No, já jsem přes ty brýle na to ani neviděl, tak jako... Nechceš sluneční brýle půjčit, já jsem přes to ani na to neviděl. Dobrý. A je tam. Teď si máme poblil tu kočku. Metla venku, vole. No. On se nemetli, vole. On vyhodil toho šneka. To je to řekla. Ty jsi ho pustil do přírody. To si nemetli. To bolí. Já to a za minutu. Já to nemohl polknout, to žvejká a furt to měl stejný tvar. Jak stejný tvar, to bylo dobrý náhodou. Ne, já se to Ty natočit tu metlu ještě tále. Počkej, za chvilku. Je to žer. Počkej, No to chutná dobře, ale já... a tu ten je nějaký hodně přísný, ale. No. Co máš přísnýho? Má péro ještě Ty ten nemá péro. Já jdu, to je voda, čum, to je paják. Ty říkal, to je paňák. Ne, to vysej, vole. Ten je pěkný. To nechám, vole. To je hezký, no. Čo, jaký to máš tady bány tady na sobě, jak se potom plazí. Když tu vodu. To bude hodně dobré, tak česečka, vole. Pojď. To jsou ty pneumatiky, jak se potom plazí. Ne, je to dobrý No je opravdu. to dobrý, ale největší plus je to polknout. Počkej, musíš být tady. Já právě potřebuju unikovou cestu. Ty jsi jako v požární technice unikový východ. Bude napíse, vole. Ne, je to fakt dobrý, ale. Jako to není špatný, ale fakt nejhorší plus je No to, není to bude to špatný, jak já si polknout. ho pustil do přírody, no. No já... Když to tam dáš, tak bude říkat, že to je dobrý a prostě, jak to jsi žvejkal, tak to bude žvejkat to samé. Já to nebudu žvejkat, já to prostě jenom polknu. Ne, to ne. Já cítíš jako polknout.
Ono to ještě Tam je toho ještě hodně, ty vole. kyselina potom. Ten sliz do toho Ty Emo, neteče. nedělej to, já to pobliju. Dělej. Tu blánu. Dej to tam. Tak alien, vole. Tak alien, jo. To je alienní mládě. Teď ti to v žaludku vyroste. To je takový Alien versus Predator. V žaludku cítíš, jak to takhle ten šlejk nahoru. No, já jsem spíš cítil, že mi blitka leze na hlavu. Skloně, jo. On se přisaje na tu žlázu, tak poleze A na co je na hlavu. tom špatnýho, prostě žereš kůře, žereš krávu, tak Žereš proč šneka. nemůžeš žrát šneko? Mě to nevysvětlí, já jsem se Nějaký. To jsou horší věci, než tu Ale říkám, ale, si myslím. pokud si tu budu v tom, teď Já jsem toho paňáka viděl, že jsem hezky zdůvodnila, jak by to ale dítě vystydne, to je škoda. Tam je ještě šnek, ne? Bude opravdu jako slizkej, to je špatný. Tady necháme zbytky, musíme dojídat, vole, to ještě je. Ono, já si myslím, že Evča to nevyndala všechno, víš, ty šneky, nebo... To musíš vysát zkusit. Nebo jestli se to tam trhá nějak na 2 části. Ne, tam byl tady ještě paňák, no. Tak dělej, houpni to tam aspoň. Ten netoč mě, jdi s tím do prdele, mě to bude to další dobu. Paňák, ten je dobrý, očum, na toho paňáka. Já mám divnou v držce. Já už jsem vypil 2. Ten nejpřísnější Zdáš? severák do očumu. No já jsem vypil 2 takhle. Já bych si ty uvity vzal a pil z toho padáky. No, no, no. A musíme z toho dostat ty zadky, vole, ze zadku. Já